Já nevím, jestli slabší stránky je nižší finanční požadavky. Já mám spíš pocit, že když někdo odejde z práce nebo nedej bože musel odejít z práce, tak spíš si chce udržet těch svých 100-150 tisíc korun, který si pracně za 20 let praxe vybudoval. Tak mi to nějak nesedí, nebo jo? No, tohle to je víc z mezinárodních průzkumů. Nicméně, když jsem dělala ty průzkumy v České republice, tak řeknu to ošklivě, ono jim nic jiného nezbyde. A to je vlastně věc, na kterou my velmi narážíme. Co je dobré si uvědomit, když budeme zaměstnávat někoho staršího, který má tyhle vysoké požadavky. To je samozřejmě relevantní, pokud nastupuje na stejnou nebo ještě třeba vyšší pozici, ze které odešel. Ale z největší pravděpodobností po těch 50 už z něj nikdo neudělá ani generálního ředitele, ani marketingového ředitele, ale bude muset najít vlastně jinou práci. A tam nelze čekat, že dostane zaplaceno, jako když byl na té pozici.